Zámecké nádvoří v Hlučíně ožilo festivalem mladých hudebníků. A se koná srdeční záležitost, to je festival filmové muziky pro žáky základních uměleckých škol nebo pro amatérské hudebníky. Jedná se o celodenní akci, na které se právě předvádějí žáci z těch základních uměleckých škol z Moravskoslezského kraje. Akce probíhala po celý den a představila se zde široká škála amatérských kapel, posluchačů základních uměleckých škol, večer patřil známým hudebním tvářím. A odpoledne vystupují velké orchestry, popřípadě kapely. A večer se nám předvedou orchestry například z Dolního Benešova nebo Gaudi Musicae. Na festival se přišli podívat jednotlivci i celé rodiny. Převážně tady jsou rodiče, což mě taky opravdu těší, protože je důležité své děti podporovat, takže jsem moc ráda. Akce byla velmi příjemná, protože se odehrávala pod širým nebem za možnosti chutného občerstvení. Chci v první řadě poděkovat panu řediteli z místní základní umělecké školy a také mé paní učitelce Veronice Stokolasové, která mi byla velkou oporou v přípravě. Také chci poděkovat kavárně Logr a New Wind Production, kteří také zajišťují občerstvení. Všechny ty vystoupení byly úžasné. Vyšlo počasí v krásné atmosféře nádvoří našeho zámku. Myslím, že je to báječné. Děkujeme všem. Každý z hostů si vyslechl tu svou oblíbenou filmovou melodii, která je pro něj, tak jak vypovídá název festivalu, srdeční záležitost. Z Hlučína Radana Doležilová.